No, no. Je. To je ten hluk, to měl v sobě nůž. Ale já jsem měla v sobě alkohol, tak jsem to přesto zvládal. Tak jsem to opět zvládal. Zvládal jsem to. Někdy jsem to nevzdal, protože jsem jenom malý ještě kluk, co nemůžu dělat. Takový věci. Jsem ještě přece malý kluk, který nemůžu dělat takové věci a protože jsem tady cítím jako tak musí to prostě nějaká posouvat. Ne. Když to přece tam někam posouvat, aby si byl taky za mikrofonem, jako já přece, jako plavci tady v řece. Tady právě sedím na trůnu a zpívám se tady bebe.